no, je to, je, to, je to zábavné. Takže už asi nahráváme, předpokládám. Jo, nahrávání se spustilo, to znamená, že nahráváme. A já dám sdílet obrazovku, což je toto, protože, protože to uvidíme, to uvidíme, když tak, i když právě budu odkazovat na nějaké knížky a další věci, které budu tady dohledávat. Takže pravděpodobně se to nahrává. A pravděpodobně se nahrává zvuk i obraz, doufám, že jo. Je, je to velice pravděpodobné. No, doufejme. Tak, tady rovnou si... No, je to tady, jako není přeškrtlej. Jo, a já ještě, jo, počkejte, tohle, tohle zkusím ještě, ale to je takový to, abych já něco slyšel, že jo. Kdyby náhodou se vlastně někdo připojil, no. Tak, asi snad dobrý. Snad dobrý. Tak. No, za chvilku. No, tak dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Takže se potkáváme na kurzu, který se jmenuje Pro seminář k interpretaci textu. A já jsem si představoval, aby to nebylo taková jako nuda, že si budeme... Ono se to za chvilku ne. jako on... Co to... No. Tím se to nezruší, že jo, jenom, no takhle já můžu tady vypojovat, zapolovat to je úplně. Tak, pro seminář k interpretaci textu. Jo, <kly> dobré. No, a aby to nebyla taková nuda, tak bychom ty, ty texty, které tady budeme nějak se snažit Trochu pečlivěji zřejmě číst, tak bychom je zkusili využít i k interpretaci něčeho jiného, než jsou ty texty samotné. A protože vlastně vy jste se přihlásili právě ke mně, a já se zabývám víc jako otázkou obrazu, vizuální kultury, po případě i výtvarného umění a takovýhle věci, tak bychom se ty texty, který většinou jsem vybral, takže se stejně vztahují trošku k nějakým uměleckým, obrazovým a takovýmhle záležitostem, ale jsou z oblasti plus minus filozofie, se s, jejich pomocí vlastně snažili napsat takový krátký úvahy, tak jako na nějaký tři, čtyři stránky, kde bychom interpretovali určitý dílčí aspekt. Aspekty třeba jednoho v obrazu. To si uh, řekneme za chvilku, až do, dokončíme organizační věci. Aby, jsme, uh, aby se každý jako ne, ne, nepotýkal s tím textem sám a neměl pocit takový jako uh, hlas volající na poušti, nebo jak se to říká, nebo kůň v plotě, nebo co to je. Tak jsem si říkal, že bychom se zabývali cirka asi šesti texty, to si ještě přeberem. A rozdělili bychom se do šesti skupinek. E, má se 25 děleno šesti, to je přibližně čtyři a plus někde bude pět. Každá skupinka si vezme na starost jeden text, který je součástí nějaký z těch knih a z každý z těch knížek si vybereme a nevím, 10, 15, 20 stránek, nějaký oddíl, nějakou kapitolu, něco takového, asi tak přibližně. Ta skupinka se o to bude starat tím způsobem, že jednak to buď to naskenuje, nebo to někde najde už pdf a podobně a o tom textíku, který bude mít směře, svěřený, si do, dohromady vytvoří stručný rezime nebo prezentaci toho textu. Ty ostatní, kterým jako všem přepošleme to, to, to naskenovaný nebo nebo ty PDF, nebo co to bude. Tak samozřejmě ten text budou číst taky, ale řekněme, že ten text, který nebudou mít svěřený, nebudou číst až tak podrobně a budou k té prezentaci té skupinky vlastně říkat jenom nějaký svý doplňující věci, po případě otázky, po případě svý, svý úhly pohledu na ten text. Takže první krok bude rozdělit se do šesti skupinek, Kolik nás tady dneska je? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, dvacet, jedna. Takže přibližně téměř jsme všichni, tak vytvoříme, budeme se zabývat pěti nebo šesti textama. Dobrá, to se pěta dvacet dělí pěti. V pohodě. Já jsem to původně, já jsem to nechtěl říkat, ale taky myslím, že je to, že je to přehlednější. Tak se rozdělíme do pěti skupinek. Můžete buď to tak, jak sedíte, nebo jestli někdo se chcete nějak zorganizovat jinak, tak se teď, teď vytvořte skupiny, buď to se různě přeskupujte, anebo tím způsobem, jak sedíte. Tak, jenom dílčím způsobem se přeskupujete. Tak, tak řekněme, Může, jo, a vždycky v té skupince si taky je, vyměňte na sebe nějaké kontakty nebo vytvořte nějakou skupinku třeba na Facebooku nebo tak, abyste spolu mohli komunikovat. Jo, vždycky vytvořte, nebo kde se dá vytvořit taková skupinka, kde třeba na Facebooku nebo na ničem takovým, abyste mohli o, té záležitosti komunikovat. Tak, takže máme těch pět skupinek přibližně, takže dejme tomu, kdo, kdo, kdo vytvoříte skupinku třeba Jo, tak si rovnou uh, založte nějakej četovací nebo něco takového Na nějaký síti, nebo to se do, můžete dohodnout potom, jo. Ale každá ta skupinka by měla být schopná komunikovat spolu. Tak, takže řekněme, vy jste jedna skupinka. Vy jste taky skupinka. Vy jste skupinka tam je skupinka, vy jste skupinka, tak nám no, přibližně, jo, tak si vyměňte v rámci skupinky nějaký typ kontaktu, jak vám to, jak vám to vyhovuje, abyste spolu mohli nějak komunikovat. Tak to bude první, první fáze, e, tak e, zatím, a já tady zatím přeberu, aby to bylo těch pět knih, takže vy si vyměňujte ty kontakty. To je prostě to bylo, To bude jedna věc. Druhá věc, třetí věc, na komu divný. Čtvrtá věc co z toho ne a tak stáme, tak tak Tak. Takže, máte přibližně ty kontakty, nebo je to v procesu? Je to v procesu, ale víte o tom, to rozdělení, jo, a, a má, má, máte prostě ty, ten kontakt a můžete spolu komunikovat. Tak, my se tedy budeme zabývat pěti nebo úryvky, úryvky z pěti knížek který pokud tohle nebude furt zasínat, jak zjednaný, to teda fakt nevím, proč to dělá, jako, ale to je jedno, tak první knížka, která mě přijde zajímavá, teda... je od filozofa, který víceméně Buď to se někdy se tvrdí, že je to jako postmoderní filozof, někdy se tvrdí, že vlastně úplně není, protože to není nějaký jako vynálezce postmoderny, ale spíš ten, který určitou epochu a určitý typ myšlení reflektoval, ale rozhodně ne nekriticky. Jedná se o to, žána Francoa se Liotára a je to soubor vlastně jeho esejů putování a jiné eseje. Z těch esejů myslím, že by bylo třeba zajímavé, jak je tohle dlouhý, jo, se zabývat vlastně tím posledním esejem, který se jmenuje Vznešeno a avantgarda a který se vlastně snaží hledat vazby právě z toho určitého filozofického úhlu pohledu dobového těch 70. let, 20. století, myslím, mezi vlastně určitéma esteticko-filozofickýma pojmama 19. století a vlastně už i 18. což bylo ku příkladu to vznešeno, a má 20. století, kdy se většinou říkalo, že ty avantgardy vůbec k něčemu takhle z té 19. a tak nemají žádný vztah. A on najednou jako se snaží hledat i v naprosto abstraktním typu vyjadřování vazby, vazby k, tomu, k tomu staršímu, raně modernímu, raně modernímu Um, estetickému typu uvažování a těhle těch věcí. Tak. Takže, teďko, která skupinka by se chtěla ujmout ty kapitoly nebo ty eseje vznešenou nebo vznešené a avantgarda? Má to tak cirka 20 stránek, ale to jsou poměrně, je to malý formát, jo, takže je to poměrně, ma, takže kdo, to, to může být vždycky taková dražba. takže kdo by se chtěl ujmout Lyotára? která skupinka? Nechceme si nejspět, nejspět, a, tak se... a jo, pak bude teprve dražba, aby se vědělo, co dražíme, no to je pravda. Děkuji, děkuju. Tak další, další uh, autor, kterým bychom se zabývali a který uh, taky se vztahuje i právě k otázce uh, vizu, vizuálních, uh, vizuálních reprezentací i, i smyslového vnímání, vidění, zobrazování a tak dále. Je takový ten vrcholný nebo pozdní fenomenolog Merlo Ponty, Merle a u pomlčka Ponty a od něj viditelné a neviditelné se ta kniha jmenuje, takže viditelné a neviditelné, tady dokonce mega knihy, podívejte, to je mega, mega fenomenologie pravděpodobně jakási. Já to mám teda ve starším vydání, ale to nevadí. Me Merlo Ponty, Merle a U Ponty, viditelné a neviditelné, a v něm bychom si vybrali třeba tu kapitolu. Vidíte, strana 14, asi. Jo, od strany 14, reflexe a tázání. No, ona je až do strany 55, ale tak bychom s ní vybrali jenom kus. Já takhle kouknu. Perceptivní víra, tak to 8, až tady jo, tak třeba do strany 35, takže strana 14 až strana 35 z kapitolky Reflexe a tázání od perceptivní víra a její neprůhlednost a perceptivní víra a reflexe. Ten Merlo Ponty se vlastně zabývá tím, jak často máme pocit, že to, co vidíme, je nějak jako přirozeně, objektivně, nebo já nevím, takovým jako prazvláštním způsobem eh, dané. A neuvažujeme o tom, že i, i vidění je do značné míry naučený systém, stejně jako to, jak může jak se vyjadřujeme různýma znakama a podobně a že tahle ta e, víra, tu, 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 tu perceptivní danost je do značný míry naivní, což e, ovšem jako ne, ne, není to žádný odsudek smyslového vnímání, jenom nebo jako takový ten tradiční západní jako spochybňování toho, že to rácio a to, to, tohle, to, tohleto, že to to, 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 se můžeme opřít a o to smyslový vnímání. Ne, o to vůbec nejde. Jde ne, o to jenom, že to smyslový vnímání musíme brát jinak, musíme ho brát jako něco, co do znační míry vytváříme. nejenom to, co přijímáme z vnějšího světa, ale do znační míry je to i tvorba, což si samozřejmě uvědomíme v souvislosti třeba se snem nebo s halucinací, že jo, což je taky třeba nějaký vizuální věm ale i to, co považujeme za tu realitu v úvozovkách, ne jako primární, nebo co to vůbec je, tak i to je do značný míry výtvor, ale není to nic jako špatného. Takže druhý bude Merlo Ponty. Já mezi tím rovnou ukážu, kterým obrazem by bychom se vlastně v souvislosti s těma textama zabývali a jak se to k tomu může vztahovat, ty texty. Já myslím, že bychom se mohli zabývat obrazem, kterýmu se někdy říká Děčínský oltář, je to od vlastně romantického německého umělce Kaspara Davida Friedricha. Původně byl v Děčíně a Petko je v Drážďanech, to si... To je německý děčínský, ale nebo to najdete i pod, pod anglickým kříž horách, ale mně se víc líbí to děčínský oltář. Tak. A, takže Kaspar David Friedrich, děčínský oltář. A tam je zajímavý, že právě třeba je tam velký podíl, stejně jako jinde v romantice, toho jakýsi kvazi neviditelná, že spoustu významů, který by, který by ten, ten, obraz pro toho dobového diváka nebo i pozdějšího mohl obnášet, tak tam není žádným způsobem zobrazený, že ať už se to interpretuje jako že to mělo nějaký politický význam v době, jako to zniklo přibližně v době napolenských válek a že je to vlastně nějaká politická proklamace nebo že je to nějaké úplně jako předělání uh, náboženského obrazu do, do nějaký úplně jiný podoby, protože vlastně to, co, to, co je tady ukazovaný jako toto, jako to to to, to, uh, hm, heh, to je, ano, neviditelno. To je právě o tom neviditelnu hodně, jo? takže to je neviditelno v praxi. Tak, najednou to zableskne a je to zase pryč za chvíli. Jo? Takže ten podíl viditelného a neviditelného v tom, v tom romantickém typu myšlení je velmi zajímavý. K tomu, kdyby vás to zajímalo, tak jsem napsal takovou drobnou knížečku. Není to nutný číst, to jenom, že se tam na to můžete podívat. To, jmenuje se to Horizonty a ruiny a neviditelné a neviditelné v romantické krajinomalbě, kde trošku je tam nějaká souvislost, ale nezabývá se to, zabývá se to taky tím Kasparem Davidem Friedrichem, ale ne přímo tím děčínským oltářem. Takže třeba právě ten Merlo Ponty se nám bude dobře hodit, přitom když budeme si všímat, co jako z toho romantického obrazu má být viditelný a co nemá být viditelný. Zajímavý na tomhle taky je, že nejenom ta, ta, pomalovaná plocha má nějaký význam, ale i to, jak navrhnul vlastně autor ten, ten rám, jo, že, že, tady má význam i ten okraj, i to, co je jakoby za, za tím obrazem, i, i ten podstavec toho obrazu, jo, že ty okrajové sféry, kterých si většinou nevšímáme a zůstávají právě kvazi neviditelný, podstavce, sokly, rámy a tak dále, to jsou ty věci, které jako... Ano, Ne, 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 jako můžete k tomu vztahovat všechny z těch knih nebo z těch textů, anebo co se vám k tomu bude prostě tak připadat, že se k tomu dá využít. Ale zabývali byste se vždycky nějakou jako dílčí, dílčí jednotlivostí, jako třeba právě jako tím, tím tou rolí rámu, nebo rolí neviditelná, nebo rolí červené barvy, nebo rolí stínu, nebo rolí eh, takové té zvláštní ruiny, která je tam naznačena, jako ona to není ruina architektury, ale jako kdyby byla. Nebo rolí určitýho zjednodušení toho obrazu, protože tohle je vlastně hrozně tak jako kompozičně eh, jednoduchý obraz. Nebo rolí třeba vertikálního směru, nějakým jako, nebo rolí rohu, nebo něco takového významem a úlohou nějakého takového dílčího detailu a k tomu dílčímu detailu, pokud vás zrovna něco takového napadne, ale myslím, že ano, budete vztahovat nějakou tu literaturu, kterou budeme využívat a to bude potom už hodně jako, takový jako individuální, jakým způsobem tu literaturu využijete. Jo, toto vám vůbec nechci nějak jako predestinovat. Ale je tam určitý prostě rozdíl mezi třeba temnotou a světlem, rozdíl mezi třeba tím vertikálním směrem. Taky je důležitý, že řada obrazů v té době samozřejmě byla pravouhlejch a tenhle je jeden z mála z té doby který vlastně pravouhlej nebyl. A původně se tomu říkalo Děčínský oltář, protože se mělo za to, že to bylo v kapli Děčínského zámku, kde si to objednali nějaký dobový šlechtici. Pak se zjistilo, že ne, že to měl ten šlechtic v ložnici, tenhle oltář, to, to takzvaně oltář, tenhle obraz, že vůbec nebyl učený do kaple. Že to vlastně není ale taky obraz, který by mohl vyset na zdi, Jo, protože má hodně těžký ten rám, takže musel vlastně, je to sice nástěnej obraz, ale musel stát na podstavci. To je taky dost zajímavý. I dneska je vystavovaný na podstavci a nikoliv, nikoliv, nikoliv na, na, na zdi, protože na zdi by se prostě neudržel. To jsou takové jako zvláštní záležitosti, které jsou s tímhle obrazem spojený a je to jeden z obrazů, který vlastně odevírá problematiku moderního umění v podstatě už toho avantgardního, ačkoliv to na tom není na první pohled znát, tak vlastně přišel s tolika jako změnama a ale samozřejmě z dnešního hlediska to můžete brát i jako kýč a to taky můžete s pomocí třeba toho, toho tě, literatury nějak jako na to nahlížet jako jestli náhodou, jo, protože obraz nikdy Není něco nehybného, to není něco, co by bylo jednou prouždy daný, ale právě se to jako přeskupuje ten význam a způsob vidění. Kdyby to opravdu vyselo v kapli a někdo to považoval za náboženský obraz, tak to vnímá úplně jiným způsobem než než e, když je to v galerii, když je to v muzeu, když je to v soukromém prostoru a podobně. Jo? I, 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 tohle se prostě mění. Jo? Takže původně sice vyprávělo se, že je to v kapli, tak se mělo za to, že je to jako nějaký jako romantický přístup k náboženství. Pak se zjistilo, že to měl tůn v ložnici. No tak to je asi, to je takový divný. Pa, pak se to přesunulo do sbírek e, velkého saského vládce pak se to přesunulo jako do státních sbírek, pak se z toho staly obaly na, na bomboniéry, nebo, co, co, nebo ne přímo z toho obrazu, jo, ale ty romantické e, obrazy najednou se staly hrozně zprofanovanýma, e, stereotypníma, klišovitejma a dneska to fakt najdete na hrnečcích, na bomboniérách, na nějakých krabičkách jako, a je to brání v podstatě jako taková kýčovitá kíč, záležitost. Tak takovýhle různý aspekty si tam můžete vybrat, nemusíte to zkoumat nějak zvlášť jako podrobně, ale nějakých pár, pár údajů k tomu i k historii a proměnám vnímání toho obrazu zajisté najdete, nebo o tom stejně budeme ještě mluvit jako nějak samostatně. A Takže tenhle ten obraz a třeba i ten je horám, to, to, co je jakoby uh, kolem obrazu, to jakýsi... To, Pohraničí toho obrazu, nebo jak bych řekl, taková ta okraj, ta bordura toho obrazu, která vlastně zvediváka diváka dovnitř. Je to i takový schodiště trochu, když jsou to třeba sokly pod pomníkama, tak mají vyloženě schodišťovou strukturu, jako kdybyste tam tím pohledem jako vylejzali k tojí soše. A ten, ten rám většinou taky má nějaký relief, že jo? jako kdybyste s tím, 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 pohledem vstupovali díky tomu rámu, jak po nějakém schodišti do toho obrazu a tak dále. Ale na to je ještě času dost, teďka nemusíme všechny ty aspekty toho si vypočítávat. Jenom si myslím, že aby jsme tu, ty knížky nečetli jenom pro ty texty samotný, a zvlášť kvůli tomu, že já se tady chci zabývat jakoby v rámci celé téhle školy hlavně by těma vizuálníma aspektama, obrazovou kulturou, obrazovýma médiama a nechci nějak striktně odtrhávat Médium textu od média v obrazu. Ono se to stejně otrhnout nedá. Etymologický text je z nějakého slova, které znamená tkanina, nebo tkaní, nebo vázání, nebo struktura. Jo? A strukturu nebo tkaní jako má jak text, tak obraz. Jo? Obraz je taky nějaký strukturování, dávání e, prvků dohromady. Skrýbo nebo skrýbere je z nějakého třeba, Řeckého slova, který, který znamená jak psát, tak kreslit. Ono se v té západní kultuře vy, vyvinulo taková jako obsese tím, že obraz a text jsou nějaký úplně jiný typy médií. Ale ono to tak není. V jiných kulturách, třeba v čínský, japonský, korejský, je to mnohem blíž už i kvůli tomu, že obrazy i, i, i písmo se tam tradičně psali stejným, třeba stejnou technologií, to znamená, že se matuží a do, do třeba malby pronikaly určitý písmový znaky a a, písmo mělo třeba v Číně a Japonsku piktogramy, p, jako byly to piktogramy, třeba v Koreji, ne teda, to je jedno. Tak, jo, tak ta, to západní odtežení obrazu a textu je nesmyslné, jak z historického hlediska, tak z dnešního hlediska. Byla to taková snaha jako hierarchizovat už od Platona a spol, potom přes ty církevní autority a tak hierarchizovat vlastně údajně jako by tu abstraktní schopnost textu, která jako je lépe schopná vypovídat o tom pojmovém, ideálním, konceptuálním, o těch jako kategoriích definovat a tak. A jako nadřadit to tomu obrazu, který údajně je příliš konkrétní, jedinečný, materiální, smyslový a tyhle věci. Nicméně, jak říkám, vlastně při nejmenším z hlediska toho vývoje uvažování o textu a o, o písmu a o, o písmenu a podobně, tak vlastně to, to bylo podobné. V obojí je to nějaký, nějaká struktura, nějaký tkanivo, čili text, obraz i, jo, te, text se znamená tkanivo. Skrýbo, skrýbere, psát je ze slova, který znamená kreslit mapovat taky mimo jiný, nebo plánovat, dělat třeba jako architektonické nákresy. E, a tak dále, a tak dále. Takže jako, aby jsme zase ten text a obraz dostali hezky k sobě. Takže pro seminář k interpretaci textu, tady v našem případě, není pro seminář jenom k interpretaci textu e, složeného z písmenek. Je to i pro seminář k interpretaci textu, složeného z barevných skvrn, z kontrastů světla a stínu, z kompozice, z materiality barvy, z okraje a centra díla, z toho, co je vlevo, vpravo, nahoře, dole, vepředu, vzadu. To je náš pro seminář k interpretaci textu. Nebudeme dělat žádnou umělou hierarchii mezi tím, když je. Když je eh, nějaké. Já si říct poselství. To je v podstatě taky nějaký oh, výraz eh, vložený do písmenek, takže eh, anebo do, do mluvených slov, takže eh, je eh, spolehlivější a méně klamný a méně chybující, než když je vložený do něčeho, co je více vnímáno smyslově, nebo aspoň máme ten pocit ostatně, ale ty písmenka taky vnímáme očima nebo ušima podle toho, jestli se to, jestli je to mluvený nebo jestli je to psaný, tam jako ten rozdíl toho smyslového věmu není. Tak, takže hmm, budeme tady takhle by provazovat, vázat, ostatně text je to vázání, to tkaní, vázat obraz s textem, uším slova smyslu s textem, kterým jsme říkali uh, Napsaný text. A tomu obrazovýmu bychom říkali obrazový text nebo obrazová struktura. Nebo jednomu budeme říkat napsaná struktura, druhýmu obrazová struktura. To je jedno. Ale budeme budem to k sobě nějak vztahovat, aby jsme to ne, zase netrhali umělé vedví. A tím výsledkem bude soubor krátkých úvah e, inspirovaných dvěma ze dvou směrů. Jednak ze směru tohoto obrazu. Plus samozřejmě, když vás k tomu napadnou nějaké možné srovnání, ať už něčím starším, novějším, s něčím z oblasti umění nebo z oblasti popkultury, tak samozřejmě to tam můžete včlenit. Jo? To můžou být i jako různé srovnávačky, srovnávačky detailů. K tomu využijeme, k tomu bude prostě ta krátká úvaha. Bude to soubor prostě nějakých 25 takových hey to, no, no úvah, úvah, řekněme spíš na tři, čtyři stránky a uděláme si z toho na závěr třeba takovou virtuální elektronickou publikaci. Samozřejmě, kdyby se podařilo se nad peníze, tak si to můžeme i aspoň v malém nákladu vytisknout. Ale pokud se neseženou, tak si uděláme aspoň malou virtuální publikaci. Bude se to nějak jmenovat jako... Eh, to ještě vymyslíme, jak by se to jmenovalo. Děčínský oltář, který není v Děčíně, není to oltář, je viditelný i neviditelný, vznešený i avantgardní uh, a tak dále. Jo? Tak. tak zatím furt to nějak jakž tak je srozumitelný rámcově jako pro ten úvod. Jo, to se bude dál nějak specifikovat, ale je to hodně i o vaší tvorbě, protože i psaní textu anebo srovnávání a interpretování třeba těch toho vizuálního, dojmového, smyslového materiálu je nějaká tvorba, ať je to filozofický text, vědecký text. Nejsem si jistý třeba jízdním řádem, nakolik je tvorba, ale jak vidím třeba český dáhy, tak jízdní řád je vlastně jako, jo, dadaistická báseň, jo, protože realita je jinde. Jo, takže je to nějaký typ tvorby, přičemž se budeme opírat o tyhle ty dva, dva směry a budeme se je snažit provázat dohromady. Jo, to, no ano, Tý skupině si vždycky vezmete tu jednu knížku na starost, naskenujete ten úryvek a dohromady si připravíte pro nás, pro všechny, prezentaci takový rezime z toho e, textu daného, o který se budete starat. My ostatního sice číst taky budeme, ale my budeme to jen tak jako doplňovat, ten váš náhled. To bude vaše skupinová společná práce. A ty drobné úvahy už potom v podstatě bude psát každý sám. výjma toho, kdyby jsme tu virtuální publikaci chtěli rozdělit třeba na pět základních okruhů, jako třeba rám, temnota, neviditelno, no to je skoro jak ta temnota, a ještě něco. A v rámci těch pěti základních okruhů byste pak jako psali ty své úvahy a mohli o tom komunikovat. Tak to možná se dá ještě takhle udělat. Jo, protože většinou jako nějaký publikace jsou rozdělený na nějaký základní okruhy a tam jsou takové podkapitolky. Takže vy byste si ve skupině mohli vymyslet takový základní okruh, o čem zrovna ta vaše úvaha by byla a tam by každý napsal jenom vlastně tu podkapitolku. Že jo, to by šlo. A teďko jenom nevím, jestli každá ta skupina by měla, zase já vás jako nechci nutit striktně do něčeho, že, že byste se měli třeba v rámci té svý kapitoly, do které byste vkládali ty, nebo množiny, a tam byste vkládali ty podmnožiny, či podkapitolky, opírat jenom jako o jeden z těch textů. To už asi nechám na vás, ale můžete, no. To, to, to už je na vás. Tak, tak takhle, jo, jo, je to zatím takhle, takže vlastně budou takový dvě věci, které budete dělat. Jedno bude ta skupinová prezentace o tom jednom textu, což si pak už rozdělíte sami, jak, se, jak to budete prezentovat. Jo. To můžete pojmout i jako divadelní představení. Jako klidně, jo, to, to vůbec jako e, Komenský, když chtěl prostě se studenty studovat filozofii, tak... Si, si to naskoušeli jako divadlo, proto tomu říkal škola hrou, on myslel, ono se opravdu využívalo divadlo, oni si nacvičili divadlo o nějakém třeba i teoretickým textu a prezentovali to pro ostatní, můžete to tak klidně udělat, jako, to fakt nevadí. Jo? A my ostatní k tomu budeme říkat jenom doplňky. Jiná skupina si připraví jiný text, nějakým způsobem prezentaci a zase skupinově si uzavří tu prezentaci. Tak to, budou, jako to bude ta první fáze. A na konci semestru, respektive v tom zkouškovém, by jsme si dali dohromady už tu virtuální publikaci, která třeba bude mít těch pár, pár podkapitolek, teda pár jako kapitol a v tom budou ty podkapitolky. Ty kapitoly, o ty se vždycky bude starat zase ta skupina a podkapitolky si vytvoříte každý sám, ale budete vzájemně jako s komunikovat a vědět, co kdo píše, abyste se nějak doplňovali. Že jo, asi. Tak šlo by to takhle udělat? Takže pět knih, pět skupin. Každá skupina prezentaci jakýmkoliv způsobem o jedné knize úryvku z té knihy tedy. A každá skupina bude mít na starost jednu kapitolu virtuální publikace a každý jednotlivec tam dodá podkapitolku. Jo? Tak. No, hlavně by se měli vztahovat k tomu obrazu a ty knihy vlastně inspirujou váš úhel pohledu nebo vá, váš typ interpretace toho obrazu. Takže ty kapitoly budou založeny na dvou věcech. Na tom obrazu a buď na všech pěti z těch knih, anebo na tom, co si z nich vyberete z těch pěti textů. Jo? Takže na textech, který tady budeme probírat, a na tom obraze. Tak, tak. Jo, a jedna, potka, jedna část se může týkat třeba rámu. Chcete si už někdo třeba brát, jako, že jedna skupina si vezme třeba rám. Bude se zabývat otázkou rámu. K tomu vám když tak taky pak pošlu ještě další literaturu, která se toho může týkat jako doplněk. Druhá skupina se bude zabývat třeba neviditelném. Třetí skupina se bude zabývat třeba ruinama. Jo, sice tohle nejsou ruiny, je to skalisko, ale jako kdyby to byly trošku ruiny. Čtvrtá skupina se bude zabývat třeba... Kým? obrysem, ale ono je to trošku jak ten rám, ale jako to, to by nevadilo, ono je to zase trošku něco jiného, že jo. Pátá skupina se bude zabývat třeba vertikalitou nebo něčím takovým. Tak jako myslím, že třeba to téma rámu, neviditelná eh, fragmentu či ruiny, a nevím, jestli ten obrys dávat dohromady s rámem nebo ne, tak děláte někdo nějaký poznámky? No, ono vlastně dělá poznámky to, že to nahráváme. Jo? Dobrý. Tak. Tak teďko zase k těm knížkám. Další knížkou, kterou bychom si tady částečně četli, tak to je od filozofa Viléma Flusera. který sice se primárně věnoval vlastně no, novým médiím z filozofického hlediska Wilhelm Flusser za filozofii fotografie. Ale on vlastně ty nový média vždycky dává do souvislosti s tím, nebo o nová obrazová média, vizuální, nemyslím jako gramofon nebo, nebo akustický, ale, ale vizuální média, obrazový média. E, s tím, jak vlastně jak ten technický obraz, jak on říká, jak odlišit od něčeho, co není podle něj technický obraz. Ono je to taky hrozně relativní. Proč říkat něčemu, co vzniká nějakým pigmentem a štětcem, což je taky nějaká technika, že je to zásadně jiný, než když jsou tam pixely. Pigment a pixel je skoro to samý. Teda to slovo. Jinak je to hodně jiný. A to právě říká Vilém Fuse. Od něj bychom si přečetli asi dvě takové první kapitolky, kapitola obraz a kapitola technický obraz. To znamená strana 11 až strana 24. Jo, až strana 20, 24. Tak to by byl Wilhelm Flusser. On říká, že vlastně žijeme v jakýsi třetí, epoše, třetí velký epoše médií. Že první velká epocha eh, médií byla v podstatě v pravěku, v paleolitu byla epochou obrazu. Jakýho si prvního typu obrazu? Tím myslí jako nástěný malby ve Skyních a tak, kdy e, byl nějaký bezpro... No, on to taky hodně zjednodušuje, jo? Ale že, že ten obraz byl vlastně podle něho tím jediným výrazným médiem, který lidi používali a vytvářeli. Potom samozřejmě epocha písma, což ovšem souvisí hlavně s knihtiskem až ta, a tak, ne, ne s tím, že písmo je staré přibližně pět tisíc let, obraz je starý přibližně, už teďko se má za to spíš tak 70-80 tisíc let, dřív se mělo za to jenom 30 tisíc, let, teď se na, nacháze ještě starší. jako. A teďko řečeme opět v epoše obrazu, ale v epoše jakéhosi obrazu na druhou, protože ten obraz už údajně jakoby se nevztahuje, nereprezentuje tu prvotní primární realitu, což sice tak nebylo ani v tom pravěku, ale Flusener to asi nevěděl, nebo já nevím, nebo se neptal prostě toho paleolitického lovce, měl se zeptat. No, ale je to obraz vlastně, který tím, ten technický obraz je něco, co vlastně to zobrazení, který vidíme, se nevztahuje analogicky k tomu, co vidíme očima ve vnějším světě, ale je to analogie třeba těch dat, těch nul a jedniček, Jo, takže obraz není analogií viděného v jemu, ale analogií nějakého třeba nějaký matematické rovnice. Tak to je podle něj takový obraz na druhou. No dejme tomu. Dejme tomu, je to zajímavá úvaha, tak proč bychom si ji nepřečetli. Takže Willem Flusser a tyhle ty jeho velkou úvahy o, o dějinách um, médií. Aha, to je jiná měž. Tak další knižka. Jo, to byl Merlo Ponty, to byl Jotar, to byl Fuser. Je voral, od Rolanda Barta. Roland Bart Hes. Kritika, kritika a pravda. Ano, Roland Bart, kritika a pravda. Což v podstatě byl i literární teoretik nebo uh, představitel takzvané nové kritiky a takových věcí, ale samozřejmě i filozof, na který ho potom výrazně navazovali, anebo s ním aspoň nějak diskutovali, diskutovali třeba dekonstruktivní filozofové, jako Derrida a tyhle ty věci. Z něj bychom si přečetli nějakou část té první kapitoly, která se jmenuje nulový stupeň rukopisu. To v podstatě chce říct něco o tom, že Neexistuje něco jako originální autor nebo originalita v tvorbě, protože takový ten starší moderní mítus, takový ten romantický a podobně ten říkal, o, je nějaký genius a z něj najednou jako vyšlehnou ty obrazy a ty básně a přijde Novalis a přijde Picasso a génius. genius, jako to se stalo samo o sobě, jako kdyby právě nějaký kreator božský tvořil svět, nebo já nevím co. A ten Roland Bár říká v tom nulovém stupni rukopisu, že v každý době a v každý situaci ten autor může vybírat vlastně jenom z těch variant, které se mu poskytují. V rámci avantgardního nějakého nějaký poezie, tak vlastně jako jenom trošku předělává a kombinuje ty možnosti nebo ty rukopisy nebo ty styly, styly, by se, ty téměř rétorický styly třeba ty avantgardy. Jindy bude jako, jako, on vlastně vychází z toho, co je to rétorika. Tradičně rétorika byla rozdělená na tři hlavní styly, na styl vážný, kterým se měli přesvědčovat inteligentní lidi o něčem. retorika jako byla k manipulaci s lidma v podstatě, jako politický nástroj. Vážným stylem se přesvědčovali inteligentní lidi. Komickým stylem se přesvědčovali taky inteligentní lidi, ale který třeba měli eh, i smysl pro humor. A takzvaným lidovým stylem se přesvědčovalo nejlépe a přesvědčuje se dodnes jako jo, politický lidový styl. Ale to, ty, ty retorické polohy pak můžou být v umění a může jich být mnohem víc. Jo, těch, těch stylů, těch retorických poloh, nebo těch, um, jak by se tomu ještě řeklo, variant, no, něco takového, nebo těch typů rukopisů. Takže ten rukopis podle barta není autorský projev. Není to, že jako se tam projeví individualita, nezaměnitelná individualita autora. Ale ten, je to ten nulový stupeň, nulový styl, nulový stupeň toho autorského rukopisu. A naopak je to třeba rukopis vážného typu, rukopis avantgardního typu, rukopis právnického typu, nebo uh, retorický styl, já nevím, romantické poezie, retorický styl uh, vědy, o umění, retorický styl uh, kvantové mechaniky. A tak dále. Jo, tak vlastně o tom je ten nulový stupeň rukopisu. On, myslím, buď to ten Bart nebo někdo podobný napsal taky něco, co se jmenuje Smrt autora. Ne, že by ubil ty autory, ale že vlastně má za to, že ten autor není až tak, ne, není to až takový ten genius, jako ten in, ta in, nezaměnitelná individualita, která jako stojí na ničem. Naopak je to především ten, kdo kombinuje, ten, kdo jako operuje a skládá určitý možnosti k sobě z těch dobových, kulturních, společenských, sociálních variant, ve kterých se nachází. A buď to skládá tak, aby to bylo dobře přijato, nebo to skládá tak, aby to bylo skandální, což postupně může být vlastně i docela dobrá reklama. Což říkají i reklamní marketéři, že nejlépe prodávají skandály. Jo, ale to Říkají možná až teď, já nevím, nebo už to naštěstí jsem zase neříkají. Já nevím. A tak nulový stupeň rukopisu, to neznamená, že s těma knihama musíme souhlasit. A s těma autorama to vůbec ne, to jsem nám zapomněl říct. My taky musí, můžeme jako nějakou propracovanou argumentací říct, že si myslíme něco úplně jiného, než co tam ty autoři tvrdí. Ale mus, nemůžeme to říct jenom tak, a mně se to nelíbí, Bárce mi nelíbí tak s ním takhle plácnu. Jo, tomto ne, musíme to trošku jako propracovat tu argumentaci, jo, ale toto to, to si pak jako dohodnete v té skupině anebo nebo spolu můžete i diskutovat, jo, že někdo bude takovým tím obhájcem té toho textu, někdo bude, a někdo bude tím tím, tím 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 prokurátorem, tím tím žalujícím a pak se to dohodne. Je to vlastně dialektický způsob, kde nějaká teze, nějaká antiteze a mělo by to proplynout do nějaký syntézy. Tak můžete i v rámci té skupiny si vyzkoušet jako tuhle tu diskuzi, protože dialektika, slovo dialektika souvisí i se slovem diskuze nebo dialog, že o dialog, co je dialog. Jeden řekne A, druhý řekne B a vyplyne z toho C. Jeden řekne třeba plus, druhý řekne minus a vyplyne z toho, že se třeba dohodne. Jo? Asi tak. Jo, tak teze, syntéze, antiteze a syntéza. A můžete si vyzkoušet i tohle, a i kdybyste všichni byli jako hrozně nadšený tím textem, což není samozřejmě povinné, tak si můžete vytvořit, jako vyzkoušet tuto tu dialektickou úvahu nad tím daným textem, že, že jako bude u ty ten, ten advokát diavolo, ten ža, ža, žalobce v úvozovkách, pak ten, kdo je jako, ten skutečný advokát, že bude ta teze, antiteze, a pak jako se dohodnete na tom, že z určitého úhlu pohledu, ať už dobovýho, nebo z, z úhlu pohledu nějakého jako o, o, oboru a tak se, se to, ten text dá jako číst takovým způsobem. Jo, takže vlastně můžete to zkusit i že v rámci té skupinky si vyzkoušíte takovou tu dialektiku nad tímhletím materiálem, to budete brát jako polotovar. Ty texty jsou pro vás vlastně takový polotovar a vy si nad tím zkusíte to dialogické, čili dialektické jednání. Což ostatně může mít právě docela dobře i tu divadelní podobu. Protože o čem divadlo ostatně je, to nemusí být jako teda divadlo, nemusí být mluvený, že jo? ale tady to asi budeme prezentovat mluveným slovem. Tak, no, no, ne tancem, ale taky by to šlo, ale to necháme, Uh, tak zatím je to pořád jak si, jakž tak srozumitelné. Jo. Takže tak. Tak to byl Roland Bart, to byla čtvrtá věc. A pátá věc je, že to John Langshaw Austin. No prostě Austin, dáme Austin. A Austin, a Austin, jak udělat něco slovy? Jak udělat něco slovy? Ten Austin byl spíš lingvista, semiotik, by se dalo říct, a podobně, ale ono se to samozřejmě stě